Dobrý den, vítejte u vysílání 24. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. V pondělí 8. června se konalo od 17 hodin v multifunkčním centru 8. zasedání zastupitelstva města Hlinska, svolané starostou Miroslavem Krčilem. Po zahájení následovaly kontrola zápisu ze 7. zasedání zastupitelstva města Hlinska a schválení programu zasedání zastupitelstva města a zpráva o činnosti Rady města Hlinska. Poté přišly na řadu zápis číslo 1/2020 finančního výboru a návrh závěrečného účtu města za rok 2019 a schválení účetní závěrky města Hlinska za rok 2019. Řešila se rozpočtová opatření k 25. květnu 2020 a hospodaření s majetkem města. Následovalo projednání a schválení zprávy o uplatňování územního plánu Hlinsko za období 9/2015 až 1/2020. Byly projednány návrh na uzavření smlouvy o dílo na zhotovení stavby sportovní haly Hlinsko a návrh na uzavření smlouvy o úvěru na investiční projekty města v období 2020-2021. Dále byly na programu návrh na uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace a žádost o individuální dotaci z rozpočtu města pro římskokatolickou farnost děkanství Hlinsko. Jako poslední se projednával návrh na prominutí a odpis pohledávky. Následovaly body jako různé diskuse a závěr. Na kompletní záznam 8. zasedání zastupitelstva města Hlinska v roce 2020 se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko od pondělí 15. června nebo je naleznete na webu ahp.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát. V úterý 9. června jsme se sešli se starostou města Hlinska Miroslavem Krčilem u základní školy Reslova a tématem rozhovoru byla stavba sportovní haly. Bude mít Hlinsko novou sportovní halu? Já jsem velmi rád, že mohu na tuhletu otázku odpovědět kladně. Věřím, že bude, protože zastupitelé tento týden na svém pondělním zasedání rozhodli o tom, že projektu sportovní haly dají zelenou, tak se také stalo. My jsme v uplynulých měsících realizovali výběrové řízení na dodavatele, takže v tuhletu chvíli dobíhají ty potřebné lhůty, nicméně dodavatele už máme vybraného a teď čekáme, až doběhnou ty lhůty a můžeme podepsat smlouvu, protože jde o nabytí nového majetku a o tom právě muselo rozhodnout zastupitelstvo. Jaký bude další krok? Tak další krok bude ten, že v podstatě plán je takový, že bychom rádi zhruba za 3 týdny tu stavbu zahájili, neboli chceme kopnout do země, jak se říká, a dokončena by ta stavba měla být za 14 měsíců. Co všechno nová sportovní hala vyřeší? Jsou to takové dva základní a dlouhodobé problémy našeho města. Tím prvním je vůbec chybějící sportovní infrastruktura tohoto typu. A nejenom pro naše město, ale pro celý region. Když si vezmete, že jenom v Hlinsku například působí 20 futsalových oddílů, máme tady florbalisty, máme tady házenou, máme tady samozřejmě i další oddíly a ty všechny nějakým způsobem dneska musí dojíždět, pokud chtějí mít pro svoje sportování odpovídající zázemí. Takže to je jeden problém, který dneska v Hlinsku máme a který nám projekt stavby sportovní haly vyřeší. Podotýkám, že je to plnohodnotná sportovní hala, to znamená s veškerým zázemím, s hledištěm, s občerstvením, s dostatkem šaten, samozřejmě s technickým zázemím. Takže to je jeden problém. Druhý problém, který já vnímám jako velmi podstatný, a to je dneska naprosto nedostačující a chybějící zázemí základní školy Reslova. My se snažíme do oblasti školství investovat v posledních letech v maximální možné míře a tohle to je věc, která nám tady zatím chyběla a je to dosud, do této doby je to velký handicap základní školy Reslova. A vlastně sportovní hala nám vyřeší i bezpečnost dětí, musím říct, v tuhletu chvíli, protože stará tělocvična už absolutně nevyhovuje požadavkům a vůbec podle mě už nepatří do 21. století tahle ta stavbička. Nicméně nová stavba sportovní haly, budou tam dvě nové třídy pro základní školu Reslova, budou tam zcela nové školní šatny,
které jsou dneska také nevyhovující. Bude tam kompletní technické zázemí a zároveň touhletou stavbou vyřešíme i bezbariérovost základní školy Reslova. Plus samozřejmě vzniknou tam nový kabinet, například pro tělesnou výchovu a zázemí pro žáky, kteří budou využívat právě halu jako místo, kde můžou trávit hodiny tělesné výchovy. Jak velký prostor hala zabere? V podstatě velkou část zahrady základní školy Reslova přijde zbourat jednak budova staré tělocvičny, zbourána bude i vila, která je na zahradě a kde jsou dneska třídy základní školy Reslova a v podstatě až k centrumu ten prostor bude zastavěn halou. Městské muzeum a galerie Hlinsko letos připomíná výročí 120 let od narození významného hlineckého rodáka, akademického sochaře Karla Lidického. U této příležitosti se ve velkém sále muzea a v předsálí koná rozsáhlá výstava autorova sochařského díla. Páteční vernisáž 5. června se uskutečnila ještě za zvýšených bezpečnostních podmínek. Zahájili ředitel muzea Martin Horák a o hudební program se postarala hrou na housle Liduška Hájková. Překvapením byl autentický zvukový záznam vzpomínek Karla Lidického, který pracovníci muzea právě pro tuto příležitost nechali zdigitalizovat z původní gramodesky. Na přípravě výstavy spolupracovali s dcerami Karla Lidického, které byly tak laskavé, že zapůjčili řadu plastik i dalších materiálů z pozůstalosti po svém otci. Obě dcery s rodinami zavítaly i na vernisáž a za rodinu poděkovala Městskému muzeu a galerii Hlinsko starší z dcer, paní Zuzana Lukešová. Sochař Karel Lidický je jedním z nejznámějších hlineckých rodáků. Jeho plastiky, ale i kresby převážně ze sbírky Městského muzea a galerie Hlinsko budou během letních měsíců vystaveny spolu s nastálo umístěnou monumentální sochou mistra Jana Husa ve velkém muzejním sálu. Výstavu obohacuje řada zápůjček ze soukromých sbírek a expozice je doplněna skicami, fotografiemi i autentickým sochařským náčiním z ateliéru Karla Lidického. Karel Lidický se narodil v roce 1900 a sochařské řemeslo mu předurčila už otcova kamenická dílna, ve které se vyučil řemeslu. V roce 1918 krátce narukoval na italskou frontu. Poté získával zkušenosti jako kamenický pomocník různě po Čechách a při studiu sochařsko-kamenické školy v Hořicích. Inspirativní cesta po Itálii po dokončení školy Lidického nasměrovala ke studiu na Pražské akademii v sochařském ateliéru Otakara Španiela, tehdy ho ovlivnil i sochař Karel Kotrba. V roce 1928 začal Lidický své první monumentální dílo Pomník padlým pro kameničky, jehož realizace v kameni byla dokončena v roce 1933. Pro budovu Hlinecké pošty tesal Lidický dvojici žulových reliéfů. Následovalo několik portrétů v čele s podobiznou malíře Šmídry. Dvojí pobyt v Paříži sochaře utvrdil ve smyslu jeho práce, ve které po skončení akademie pokračoval řadou výjimečných realizací ve volné tvorbě nebo veřejných soutěžích. Stal se pokračovatelem Myslbekovy monumentální realistické tradice. Často portrétoval osobnosti kulturního života a tvořil pomníky. Stěžejním dílem po druhé světové válce byl pomník mistra Jana Husa pro nádvoří pražského Karolina, kde byl bronz roku 1957 umístěn. Současně také na náměstí v Husinci u Prachatic. Sádrový odlitek v původní velikosti daroval Karel Lidický Hlineckému muzeu, kde je dodnes umístěn při příležitosti prvního ročníku výstavy Výtvarné Hlinecko věnované jeho osobě. Připravovaný pomník pro Hlinsko realizován nebyl. Lidický působil jako aktivní pedagog na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a byl profesorem na ČVUT a AVU. Jeho dílo je přítomno v nejvýznamnějších českých sbírkách a hojně zastoupeno také ve sbírce Hlinecké galerie. Hlinsko připomíná Karla Lidického jeho rodný domek s pamětní deskou a bystou. Výstavu Karel Lidický 1900 až 1976 můžete navštívit v Městském muzeu a galerii Hlinsko po celé léto a potrvá až do neděle 20. září. Otevírací doba je od úterý až do neděle vždy od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. Veřejný život v Hlinsku se začíná zase vracet do starých kolejí a tak i každoroční festival Arci Fárci a jeho již 9. ročník bude. Z původních tradičních 4 dnů se letos festival zredukoval do jediného, a to na sobotu 27. června v Hlinecké Orlovně a jejím okolí.
Pořadatelé se rozhodli navzdory situaci festival udržet alespoň v takto malém měřítku. Slavná jména museli kvůli nedostatku financí odříct. Festival by letos měl být oslavou spíše menších kapel a amatérských divadel a měl by být spíše radostnou neformální událostí na počest konce koronavirového chaosu. Festival odstartuje kolem 17. hodiny před Orlovnou, autorské čtení, následovat budou dvě divadla a mnoho kapel. GT Hlinsko, které festival každoročně pořádá, doporučuje hlineckým divákům zejména divadelní představení Hygiena krve od divadelního souboru Líšeň Brno, které na festivalu Skupova Plzeň získalo cenu za scénografii a nápadité užití objektů. Je to nesmírně zajímavě provedená hra o hodnotě lidského života a zušlechťování lidské rasy. Následovat bude komedie spřáteleného lančkrouského divadla Škeble Autíčko a mnoho zajímavé staré i nové energizující hudby. Vstupné na celý festival je 150 korun. V červenci 2000 se stal samostatným subjektem ve formě občanského sdružení při taneční škole Gradus doktorky Jany Malinové a nese název TKG Hlinsko. Od roku 1992 je členem Českého svazu tanečního sportu, Českomoravské taneční organizace a později Svazu učitelů tance. Od roku 1998 pořádá dvoudenní soutěž v tanečním sportu a společenském tanci Hlinecké a únorové Géčko. Taneční klub připravuje jedinečné plesové choreografie a formace ve standardních a latinskoamerických tancích. Přetančení a taneční ukázky se pravidelně prezentují nejen na plesech, ale i na mnoha společenských akcích. Zaměřuje se na standardní a latinskoamerické tance a národní tance, jako je česká polka. Vychovává dětské, juniorské a dospělé i seniorské taneční páry se zaměřením na taneční sport a hobby dance. Od roku 2003 je klub nositelem mnoha titulů. Od roku 1996 se na závěr taneční sezóny všichni tanečníci představují v profilovém pořadu tanečního klubu a taneční školy Granus Roztančené střevíčky, jen letos si na tento pořad počkáme až do června 2021. Přestože byla v březnu plesová sezóna přerušena, kouzlo tance mohli obdivovat návštěvníci plesů od podzimních věnečků až téměř do jara. A ani v současné době členové TKG Hlinsko nezahálí. Tanec je součástí jejich životů, proto se věnují individuálním tréninkům a plánování podzimní sezóny. V roce 2020-2021 bude TKG Hlinsko přijímat nové tanečníky všech věkových kategorií, od juniorů přes mládež až po dospělé a seniory. Vítání budou jak jednotlivci, tak i páry. Přijďte se naučit kroky standardních i latinskoamerických tanců, nebo si připomenout dobu tanečních a užít si jeden z nejkrásnějších tanců, českou polku, kterou si zatančíte v TKG Hlinsko na netradiční melodie. Nechte se unášet hudbou, odreagujte se a zrelaxujte, prožijte svůj volný čas a zvedněte si sebevědomí tím, že zapracujete na sobě. Odměnou vám bude pružná postava a ladný krok, který oceníte nejen při tanci. TKG Hlinsko myslí i na příznivce tance, kteří jsou zaměstnaní a zvažují, jak nejlépe trávit volný čas. Pro ně je ideální kurz pro hobby páry, kdy se jim budou jeden den v týdnu po dobu 90 minut věnovat taneční lektoři. Frekvenci tréninku si mohou tanečníci řídit sami dle pracovní vytíženosti a domluvy. Domů si odnesou kromě radosti z pohybu základy latinskoamerických i standardních tanců podle svých možností a schopností. Dalším kurzem, který v Hlineckém multifunkčním centru vyhledávají tanečníci i z jiných krajů, jsou kurzy pro AM. 10 lekcí po 90 minutách s profesionálními soutěžními tanečníky, vhodné pro ženy i muže, vyladí vaše pohyby k dokonalosti. Jsou určeny jak vášnivým tanečníkům, tak i začátečníkům, kteří kouzlo tance teprve objevují. Naučíte se tančit v páru, zlepšíte si kondici a zapomenete na starosti všedních dní. Pokud vás tanec oslovil a chcete zkusit něco nového, co vám přinese nejen krásnou postavu do plavek, mrkněte na stránky TKG Hlinsko www.tkg.cz. Kondici a zapomenete na starosti všedních dní. Pokud vás tanec oslovil a chcete zkusit něco nového, co vám přinese nejen krásnou postavu do plavek, mrkněte na stránky TKG Hlinsko www.tkg.cz. To je pro tento týden ze zpravodajství vše naviděno u příštího vysílání.